kapitola 8, strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání. Prohlížej a zakroužkuj správné číslice bezva. Tak, jdeme na to 0, no tak ta je správně, ta se snad nedá ani splést. Jednička, zobáček doleva, dvojka, tahle ta je správně, trojka tahle, čtyřka tato, pětka tato šestka tahle, sedmička tahle, osmička. He, já jsem si snad myslel, že se z osmička nedá ani splést a ona se dá postavit na hlavu. Dobrý, takže osmička je tahle. Takže toto jsou správné číslice. Pokud se vám povede takováhle, vždycky si uvědomte, že to není ta správná, že ta správná je tato.